Krásná práce, kolik 775, to prodáváme lidi, to prodáme. Tak ukaž, pšenice 75 000 litrů, kámo, pojď. To je frajer, mrkejte na to. No mé to přejel. Boreček. Hej, tady ta lišta je trošku nebezpečná. Jo, tady ten traktor je taky trošku nebezpečný. Čau, já jsem Pedro, vítám vás u dalšího herního videa, no a dneska, jak jste už určitě poznali, si opět zafarmaříme, zahrajeme si na správce a majitele největší farmy tady v tom městě, nebo aspoň do budoucna, doufám, že tomu tak bude. Hned takhle na začátku extrémně díky za ohlasy na všechny ty minulý díly, je to extrémně skvělý, mega moc si toho vážím. No a já už to nebudu zbytečně okecávat, samozřejmě pokud se vám bude dnešní video líbit, tak určitě můžete dát like, pokud tady ještě nemáte odběr, tak ho taky 100% dejte. No a jdeme se podívat, co jsem tady zase nahrál za kamerou, no a taky hlavně, co potřebujeme dneska udělat, protože toho bude fakt hodně. A jedna z prvních věcí, která možná bude v náhledě jak pár rázu tady toho videa, je to, že máme skoro rozbitý tady ten kombajn, protože když se na to podíváte, dámy a pánové, když se podívám tady, tak náš kombajn je na 2%, ty kráso, má dobu provozu 11 hodin a ještě nebyl vůbec opravený, takže musíme trošku upgradeovat naší farmu. Já jsem samozřejmě hrál i trošku za kamerou, já vám to rychle jenom ukážu, abyste viděli, jsem na to nekašlal. Streamoval jsem na Facebooku a něco jsem tam nahrál, takže vyjezdil jsem tady nějak koně, moje koně mají teď stáří asi 2 nebo 3 měsíce, jinak díky moc za rady, je to tak, že celkem toho krmiva sem vyjde 20 000 litrů a prostě můžete to tady přerozdělovat, ono tohle to by mělo stačit, protože těch koní v té ohradě pro normálně 14 koní mám jenom 8, takže by to mělo stačit úplně jako full, jak vidíte už jim roste i zdraví, kondice a podobně, už jsou prostě na tom líp. Takže to je fajn. Taky jsem prodal celkem dobře, nevím, jestli tady někde bude vidět, tady za 106 tisíc, nebo za skoro, za ještě víc podle mě, jsem pro, za 107 352 jsem prodal naše sojový boby, který jsem prodal za asi 2070 euro, což si myslím, že je taky extrémně skvělý, takže jsme na tom vydělali nějaký prachy. No a právě proto, že jsme vydělali nějaký prachy, tak se tady musíme podívat na naší farmu a musíme ji trošku vylepšit. Jako my máme teďkon koupený, ještě jenom, aby jsme se na to podívali, tak my máme tady teďkon koupený 10 pole a nemáme podle mě žádný dluhy. Takže prostě dejme tomu, že my v té 10 pole máme ještě 200 litrů, takže dohromady máme nějakých 350 tisíc, což si myslím, že je fajn. A tím pádem si můžeme dovolit utratit tady případně 200 tisíc za silo. A nebo ještě je další varianta, že to silo zatím necháme být, a to je možná ještě reálnější. To silo bych dal potom někam sem, abychom tady za něj mohli dát ještě rozšíření, abychom mohli tady odsaď prostě najíždět. Ale rozhodně bych se podíval na to, že si tady možná uděláme nějaký přístřešek. Nějaký jednoduchý přístřešek na naše vybavení a na naše věci. Ten bychom možná mohli dát někam sem takhle. To by možná nevypadalo vůbec špatně. Takhle tady dát přístřešek, to by nebylo vůbec špatný. To si myslím, že možná uděláme, ten přístřešek stojí fakt pár korun. Takže to by mohlo být v pohodě. Uděláme to tak, abychom mohli, nebo respektive my můžeme vyjíždět potom i tam dozadu. Takže já bych ho fakt dal jenom tady takhle. Tady bude to silo a tady vedle, počkej, a tady vedle ještě se podíváme. A to je extrémně důležitý. My potřebujeme tu autodílnu. Může vytvořit místo, kde na nás si můžu upravovat své stroje bez nutnosti. A tu bych dal třeba sem. Yes, autodílnu máme. Pak uděláme normálně přístřešek. Uděláme tady ten standardní za 35, anebo tady máme ten menší za 10, ale ten mi přijde takový, jako můžeme sem dát jako takový ty základní stroje. Si nejsem jistý, jestli je jako dobrý nápad tady to. Tady ten přístřešek, ty kráso. Tady to bude stát strašnou raketu. Protože já vlastně mám ten pozemek, když se podíváme, tak on ten můj pozemek zasahuje ještě kousek dál do té trávy, takže já vlastně můžu tady tu trávu ještě to... A nemáme tady nějaký levnější ještě? 340 tisíc, OK, kámo. 340 litrový přístřešek by byl jako hustej, ale to už by bylo trošku overkill. Já bych asi dal tenhle ten. Mně přijde jako dobrý. Je to takový hezký základ, anebo zatím přístřešek můžeme vynechat. Dáme nástroje tady, protože já tady potřebuju udělat jednu věc, a to je tady ten kercher. A to přesně dáme potom i sem, což znamená, já to tady opravím. Tady dáme takhle kercher, ten naložíme úplně co nejblíž tady. A teď se na to jdeme podívat, což znamená, že já si tady vezmu tohle borce. Já si vezmu rovnou i tu lištu, protože dneska v dnešním díle musíme, počkat, já to tady možná normálně rozložím, odvezu to, musíme to udělat, protože je to fakt už jako špatný. Ten kombajn chce totální revizi a totální jako servis. A rovnou všechno očistíme, rovnou všechno umyjeme, uděláme si pořádek na farmě, prostě odjezdíme nějaký koně, dosklízíme tady všechno a prostě bude všechno krásný. Takže dneska
to bude takový servisní díl, který prostě potřebujeme udělat, aby nám tady všechno šlapalo, aby všechno fungovalo a ten kombajn je fakt špatný, takže ten by se za chvíli totálně rozstřel a podle mě bych s ním ani nedojel domů. Já už teďkon doufám, že s ním vůbec domů dojedeme, ty kráso, a nejsem si tím vůbec jistý. No, vypadá to, že tam dojedem, že to zvládneme, protože už jsme skoro tady a ten kombajn má aktuálně 2%, takže dobrý. Dobrý, s kombajnem tady pěkně dojedeme. Tak tady, čekaj, já to trošku couvnu tady. Takto. A tady vlastně ty auta rovnou, nebo ty stroje, rovnou můžeme opravit, rovnou můžeme vyčistit, rovnou prostě můžeme udělat totální servis, takže by to mělo být v pohodě, jdeme se na to podívat rovnou. F1. Otevřít možnosti dílny. Tak, zůstatek 91, stav barvy. Opravit. 52. Ty krásy, jak to udělám teďko, abych tady nemusel opravovat i barvu? 52 tisíc je strašně moc. Já se ještě zajedu podívat sem, jestli tady náhodou nemůžeme to opravit nějak trošku líp. A tím pádem my jsme nevyhodili nějaký prachy za tu naší autodílnu, protože to se mi fakt nelíbí. Jo, hele, přetřít, opravit, jasně, tak tam to jde jenom opravit. Ty kráso, přetřít to stojí dalších 50 tisíc, co si děláš srandu, kámo, to je strašně drahý. Ach, jo, no opravíme to, když už jsem tady a přetírat to určitě nebudem. Takže tam to jde jenom opravit, jasně, dobrý, takže lak nemusíme řešit. Ten tam u nás ani řešit nejde, což je jako dobrý, což je super, takže nevyhodili jsme zbytečně prachy, můžeme to opravovat normálně, klasicky u nás, což je jako fajn. Jestli tady odsaď odjedu, tak to bude i super. Skvělý, jedem zpátky, no a jdeme se teda povinovat i ostatním strojům rovnou. Tady ten rovnou očistíme, když jsme tam dávali toho Kerchra, tak to rovnou dáme do pucu, aby to fungovalo. Stejně tak i tu lištu rovnou opravíme, ať nám to prostě funguje. Je to prostě nutný výdaj na to, aby naše farma fungovala, ale přijde mi to teda extrémně drahý. Tak já si tady rovnou zase naberu i tu lištu, protože se stejně budeme hned. Ty můžeš to nabrat? Nazdar, tak pojď. Teď ho dáme do pucu kombajníka. Teď je 100% opravený. Samozřejmě lak nebude mít úplně 100%, ale to nám vůbec nevadí. Důležitý je, že prostě je opravený, že bude fungovat na 100%. A že bude mít někde nějaký kosmetický vady, třeba tady vepředu, podle mě, nebo tak. Tak to mi jako zas tak nevadí. Tak krásně bude umytej, to je důležitý. Jo, jasně, tady ty kola obouchaný, chápu. Když bychom opravili i ten lak, tak podle mě bude úplně jako novej a takhle prostě je vidět nějaký opotřebení mírný. Což mi jako vůbec nevadí, ale, Můžeme to krásně tady rovnou takhle umejt. I tady to rovnou můžeme umejt. Ty kráso, to je paráda. Tak, jasně, OK, ten je na 100%, dobře teďkon, super. Maličko s tím takhle popojedem. A rovnou tady ještě trošku odstříkneme tady tu naší lištu. Rovnou to tady takhle vyčistíme, ty krásy mi dneska utratíme. Možná bych ji měl taky opravit, aby byla ve 100% kondici. A upřímně si nevybavuju, že by to bylo takhle náročný ve Farmingu 19, anebo tady mám něco zapnutýho, co se mi fakt nelíbí. Počkej, ukaž to. Opravit 6000, tak to je OK. To je OK, teď je tím pádem úplně na 100%, stav barvy je samozřejmě trošku špatný, počkej, tady to vrátíme. Tak, pošleme tady toho borce teďkom pracovat dál, máme ho na 100% opravenýho. No a půjdeme se podívat ještě na další stroje, no a případně taky bych chtěl možná nějaký nový stroje dokoupit. Pravděpodobně bych chtěl nějaký menší traktůrek, možná pro jistotu i s nějakým čelným nakladačem, anebo to když tak potom konfigurujeme. Je teda brutální, jak je vidět, že ten lak se fakt opotřeboval, to se mi upřímně fakt líbí. A vypadá to fakt dobře a zase tybe projedu tady. A zase to působí trošku reálněji než v těch 19, kde tohle podle mě vůbec nebylo. A já jsem tamhle podle mě přestal jet, ne? Ne, já jsem to dojel. Já jsem to dojel vlastně celý. No jo, teď už zase jede 10 km za hodinu, už jezdil 8. Už byl na tom tak špatně, že jezdil 8, ty kráso. Tak dáme tady pracovníka a já se jedu podívat ještě tady na to, protože tohle bude chtít taky 100% ještě trošku pošolíchat. Já tady asi nechám takhle tu vlečku, protože ta si myslím, že je v pohodě. A co tady ještě bude chtít opravit? Fendt a Pottinger, jasně v obojí. Jinak zkoumali jsme tady ty grafy a podobně na streamu a vlastně jsme zjistili, že tady to je jenom takový jako odhad toho, jak by se ta cena měla vyvíjet, ale může se prostě stát, že i když je dneska duben, takže prostě ta pšenice, byť tady v dubnu zase by měla mít trošku jakoby hype, takže ta pšenice prostě vystřelí trošku výš. Jo, to stejný vidíte, že třeba to stejný by se měl chovat ječmen, ale protože ta poptávka po tom ječmeni není taková, tak prostě to tak není. Stejně tak to není pravděpodobně s ovsem, který vlastně vůbec teďkon není jako za zajímavý peníze. Hlavně oves já si chci nechat pro koně, že jo, takže tak, řepka, OK. O, nádhera, máme doježděno a dokonce nám ještě zbylo procento, respektive necelý procento, protože podle mě on má nějakých fakt 18 000 litrů pšenice, ale to nevadí. Já si myslím, že tu pšenici bychom teoreticky mohli střelit.
jestli trošku vystoupá, já trošku zrychlím čas a uvidíme, jak na tom bude ta pšenice, a když tak bychom jí střelili, když by se dostala na nějaký zajímavý čísla. Tak, tady to mezi tím takhle vysypeme. Já jsem si mimochodem od minulého dílu hledal něco, nějaký informace ohledně těch cen a prodejů a našel jsem si, že samozřejmě je to podle obtížnosti hospodaření, což znamená, pokud vy máte obtížnost hospodaření lehkou, tady někde by to mělo být. Pokud máte obtížnost hospodaření lehkou, tak samozřejmě vám to vykupují principiálně za vyšší ceny. Pokud máte normální, tak za takový normální ceny, a těžká, tak vám to vykupují za málo. Takže to chce taky zohlednit podle těch cen. Pokud vám to teda třeba háže vyšší čísla než tady v průměru, tak to je právě pravděpodobně tím, že třeba máte nastavenou nějakou nižší obtížnost hospodaření. Ale já si myslím, že to normální je fakt v pohodě, dá se to uhrát úplně v klidu. A co jsem tak koukal na tu tabulku, tak cokoliv okolo 800 je vlastně jako dobrá cena za pšenici, takže si říkám, že bychom jako 100% mohli něco prodat. Jakože pšenice 100% bude hodně. Já mám v plánu rozjet ještě jeden biznis ke koním, a to bude sice slepičí biznis, na který samozřejmě pšenici budeme potřebovat, takže ji nechci prodat úplně všechnu. Na druhou stranu, chtěl bych teďkon koupit traktor, a asi pravděpodobně ideálně střední traktor, protože nemám rád ty malý traktůrky. Samozřejmě chápu, že potom i ty pořizovací ceny, potom ty náklady na opravu a všechno na ten provoz jsou samozřejmě jiný, ale prostě mně by se líbil nějaký střední, aby už něco zvládl, ale to promyslíme ještě, až na to budeme koukat. A potom bych chtěl nějakou malou, úplně základní vlečku, kterou právě budeme třeba odvážet právě ty vajíčka, nebo s ní případně z těch slepic, nebo s ní budeme zavážet právě krmení pro ty naše zvířata, abychom tady tu velkou vlečku furt nepoužívali a nemuseli využívat i tady ten velký traktor. Tak možná koupím fakt malinký traktor, ještě uvidím. Tak počkej, podíváme se, 773, kámo, na 100% prodáváme. Úplně na 100% prodáváme teď tu pšenici. Protože co jsem koukal, tak ona se standardně vykupuje za nějakých 600-700 a jakmile to je okolo 800, tak už je to hodně, hodně nadstandardní. Já chci tady vyzkoušet ještě jednu věc. Já bych chtěl totiž tady vyložit na stranu účko. Tak. A teď by to mělo dělat to, že se to vysype takhle, ale bude to strašně pomalý. Ne, není to asi tak pomalý. Jo, a stejně se to ale bude zvedat. No, tak to je blbý. Teď tady máme výsypku zrní. Teď tam máme posuvná podlaha. OK, tak teď sledujte. Jasně, takhle to potřebuju. Nice, tohle to je to, co jsem chtěl. Krásná práce. Kolik? 775. To prodáváme, lidi. To prodáme. Teď jsem se na to byl ještě podívat a standardní výkupní cena za pšenici je 607 za 1000 litrů. A potom taková ta lepší je 785 a my máme 775, takže si myslím, že to je fakt v pohodě. Takže zavaláme tady vláček Jarabáček, který přijede už za 3 kilometry. Naložíme do něj, ty kráso, kolik máme ty pšenice? 75 000 litrů? Počkej, já jsem tady nevykládal pšenici. Jo, to byl ječmen, kámo. Jasně, já jsem tady teď nakládal ječmen, chápu. To nebyla pšenice. Nemáme někde ještě pšenici. Nemáme nikde vyrostlou pšenici, takže je to prostě jedno. Prostě tu pšenici prodáme a prodáme ji všechnu, kámo. Úplně všechnu. Mezi tím, co bude přijíždět vlak, tak bych si mohl půjčit nějaký prachy. My zatím nemáme žádný extrémní dluh, což je super. Já bych vlastně teoreticky ještě mohl rovnou prodat tady ten pozemek, který jsme teď sklidili. Což znamená, že prodáme 10. A tím pádem jsme jako brutálně v plusu. No a půjdeme se podívat na ty traktory. A teď fakt přemýšlím, jestli nemám koupit nějaký fakt takovýhle pidimidi traktor. Jako 107 tisíc mě prostě nepřijde. Zas takovej rozdíl. Oproti tomu, když bych potom, můžeme tam dát čelní nakladač, no. Když bych potom, je to 70 tisíc rozdíl, no, když bych potom vzal střední. Třeba tady toho 700, jo, ten je jako už podle mě takový lepší. A je to rozdíl 70 tisíc, ale zase s tím jako uvezeme něco. Já bych vzal ten střední, lidi. Já to ještě promyslím. Já tady zatím naložím takhle pěkně tu pšenici. Naložím ji úplně všechnu, protože si myslím, že za tyhle ty prachy už ji těžko budeme prodávat. Pšenice 75 000 litrů, kámo, pojď. Ty kráso, my to skoro naplníme tady. Mrkejte na to. Z 83%. Já přemýšlím, jestli tam nemám prodat ještě něco. Hele, tady ve Felsbrunu 596, což je málo. To prodáme líp v mlýně. 12 je málo a ovesy hlavně potřebuje nechat. Řepka 1249, no, to je otázka, jestli zkusit ještě počkat tu řepku a rovnou prodat i tu řepku. A nebo ji prodáme prostě někdy příště, když tak. Ne, jedem pryč, zavírám víko, dávám nové tempomat a jedem bomby, jedem to prodat. Z toho budeme mít nějakých hezkých 60 tisíc, což je dobrý. To se nám minimálně hodí. Hele, beru to tak, že tohle je příplatek za ten traktor. Prostě standardně bych koupil ten malej za to kilo, a takhle koupím ten střední za to 170 a prostě tady to nám vydělalo
v úvozovkách na ten příplatek, protože já ty malý traktůrky nemám rád. Nejmenší traktory, které kupuju, jsou fakt ty střední. Tak koupíme úplně ten nejzákladnější střední a tam si myslím, že se jako nemůžeme spléct. Hlavně si myslím, že i ten střední traktor jako zvládne obstarat tu sekačku a podobně. Jo. Že podle mě už je to takový traktor, který něco zvládne zastat. A samozřejmě dva velký traktory mít je možná trochu zbytečný. Myslím si, že ten střední je takový hezký jako poměr mezi tím výkonem a mezi tím, aby to nebylo úplně jako přehnaný, co se týče nákladů, ať už pořizovacích nebo tak. 58 tisíc, to je docela v pohodě. A teď ty střední traktory, já bych koupil tady toho 700 Fenta. Případně si ho potom můžeme dokonfigurovat, že ho uděláme výkonnější, bude to stát teda 47 tisíc, což už je jako brutální. A můžeme si tady dát čelní nakladač, což se 100% hodí a i proto si myslím, že bychom jeden střední traktor měli mít, protože ten velký traktor, ten co já vím, tak čelní nakladač mít vůbec nemůže. Což samozřejmě jako... A když bych vzal ten traktor, který máme my, což je tady ten, tenhle ten máme my, tak samozřejmě v základu má nějakých 300 koní, jo. 300 koní. A tady ten, když vezmeme tenhle, tak v základu má polovinu. Má 150 koní, což mi dává smysl. Rovnou tam dáme ten upevňovač na ten čelní nakladač, to si myslím, že a nebo ho tam nebudeme dát, to tam můžeme přidat u nás v dílně. Nastavení kol standardní, necháme to takhle, nebudeme ani vylepšovat ten motor prostě a koupíme ho. Nazdar, mám ho prostě, je to tam, je to tam. A ještě k tomu koupíme nějakou malou vlečku. A buď jsem přemýšlel nad tady tou, ale vadí mi na ní jedna věc. Ona je hezká, vypadá moc hezky, ale vadí mi, že nejde dát pryč, když bychom chtěli potom balíkovat. A proto si myslím, že možná byla tady ta, ona je sice hnusná, dáme ji teda bez krytu mimochodem, ale dá se upravovat takhle. A to přesně můžeme dělat potom, když budeme mít ty slepice, tak prostě můžeme ji upravit na tu balíkovačku takhle. Což si myslím, že je docela dobrý. Jako standardně bych ji nechal takhle, nechal bych ji bez krytu, takovouhle, vypadá to fakt hrozně teda, jako... Ježišmarja, mě by se líbila nějaká, hele, hlavní barva, nedáme tady Brandner teda. To je možná vypadalo kryt, ne, ale ta nejde taky zase. To zase nejde zmenšit, jako na tu balíkovačku. No a teď už se dostáváme zase do cen, jako který nechci. Hele, balíkovací sběrací vůz, ty tohle nevypadá špatně. Rozšíření nemusí, dáme standardní 39 tisíc. Rozšíření 5 tisíc, když by nám to bylo malý, že ji můžeme rozšířit. A nebo můžeme udělat balíkovací sběrací vůz, což je docela v pohodě. Tohle upřímně není špatný, už to něco zastane, je to relativně velký. Ale samozřejmě 39 tisíc, kolik stojí? 95, tady to jo, to berem. Tady to mi přijde super. Necháme to taky červený, ať máme hezky všechny červený. Kryt bych tam nedával, nebo kryt tam dáme za pětičen to. A konfigurace standardní. Můžeme to potom měnit na balíkovací, což bude zadarmo v naší dílně, anebo to případně můžeme ještě zvýšit kdykoliv v budoucnu, což mi přijde super. Takže šup. A máme tady za dvě kilča takovej trošku jako trošku novinku, která mi přijde fajn. Doufejme, že tady to půjde zapojit. Já si myslím, že tady to by mělo jít zapojit už i bez toho, že je to ten menší, takže to by mělo jít zapojit teoreticky, nebo skoro určitě by to mělo jít zapojit i bez doly podvozku. Takže se nám s tím bude i hezky couvat. Teoreticky, anebo nebude, protože to má tady ten, ale to nevadí. To nevadí. Krytem takhle otevřeme N-ko, jasně. Vyložit na stranu vlevo, vyložit na stranu vpravo, vyložit na stranu zpět. Počkej, CTRL I. Jasně, takhle se to zvedá. OK. Výsypka zrní, to bude jenom tady ta výsypka, chápu, pak můžeme dát vyložit vlevo a to si myslím, že bude nejlepší. Jo, to bude super, ty krása, tak tohle se mi líbí. Tohle je moc pěkný, to se mi fakt líbí. Tady ta vlečka i tady ten traktorek se mi fakt líbí, to bude bomba úplně. Podívám se ještě na jednu věc, ale podle mě to na 100% zvládne utáhnout. To mě jenom zajímalo, jestli to zvládne tady frér utáhnout, jo. Kardan by tam měl mít, ne? No jasný, čekej, to půjde no mé. Frér tady na mé utáhne, čum, to je tady náš veliký, sleduj. Kámo, to je přesně ono. Jasně, je už to na něj trošku jako moc, jo, ale na druhou stranu. Ale zkusíme tady pozbírat. Uvidíme, jestli to zvládne. Jestli si s tím poradí, tak už si poradí se vším. No, kámo, pojď. To je frajer. Mrkejte na to. No mé to přejel. Boreček. Úplně na pohodku. Jako má co dělat. To si pojďme říct, že má co dělat. Ale kolik vlastně potřebuje tady ten výkon? Počkej, tady ten... Tak potřebuje ideálně 300 koní. Dobře, OK, a my tady máme polovinu. Ale hele, prostě zvládáme to, jo. Zvládáme to úplně na pohodku. Tohle to je už prostě pořádný kus jako...
kus výkonu, který potřebuje, ale jako zvládá to i tady ten střední traktor, což je super. Nevím, to mi když tak dejte vidět do komentářů, jestli se náhodou třeba ten traktor potom neničí, když to takhle, nebo neničí prostě nějak víc, když ho takhle jako přetěžuju. Já si myslím, že je to dost možný. Ta řepka za těch 1317 mě láká, ale ještě počkáme, co to udělá ve Felsbrunu. Možná by to bylo fajn to prodat taky, protože s těma penězma, jak jsem říkal, tak na tom nebudeme úplně ideálně. Samozřejmě pořád nejsme v dluzích, pořád jsme v plusu. Pořád máme samozřejmě, my jsme měli do začátku nějaký prachy na utrácení, takže v pohodě, ale jako vybavení máme hodně. Máme rozdělaný ty koně, což si myslím, že je taky super. Ty koně fakt jako jsou dobrý a myslím si, že bychom měli na nich vydělat fakt jako raketu, ale bohužel to bude chvilku trvat, ale až je prodáme, tak to bude super. A jako jo, máme docela takový nekompromisní podle mě vybavení, že si myslím, že to není jako ostuda tady to vybavení mít, že to je fakt v pohodě. Vyrostlýho teďko není nic, tamhle nahoře na dvojce to je Čirok, podle mě, možná to bude Čirok. To vypadá na Čirok tady, na té dvojce. A to by mělo už zítra nebo někdy brzo vyrůst. Máme tady 5 a 4 a 16, kde budou sojový boby, což je bomba. OK, já si zajedu rovnou k té dvojce teďkon, ať tam jsme připravení. Dnešní díl je pravděpodobně ve spoustě ohledu jiný, protože není takový ukřičený, takovej afektovaný, je takový víc vyklidněný a je to proto, že mi to k tomu farmingu trošku sedí a už jsem se do toho tak jako zapekl. Dneska vlastně před tím letím natáčením jsem to asi hodinu a půl streamoval, tak jsem se do toho trošku zapekl. Tak věřím, že vám to nevadí, protože jste říkali, někdo mi tam psal u toho předminulého dílu, ať se uklidním, ať hezky se nad tím zamýšlím a to si myslím, že přesně dělám. Tak doufám, že se vám tady ten díl bude líbit a že to samozřejmě oceníte třeba tím lajkem nebo odběrem a když ne, tak je to jedno. Prostě, no, tak se taky nezblázním, ne? Jo, jasně, to už je tady to pole. OK, dobře. Tak moment, já ještě nemám koupený, ale já si to tady takhle připravím. Abychom tady udělali, to jsem neudělal dobře, ale já to zvládnu vyřešit, počkej, Gčko, Xko, už to můžeme rozkládat, to by mělo jít, pojď, to zvládneš, pojď, takhle, tak tady budeme krásně připravený teďkon, ten čas mám zrychlený sválně, protože teďkon už nic jakoby zajímavého tady nebude, takže to si myslím, že je v pohodě. Já to tady teďkon takhle zarovnám potom a hned jak to vyroste, ono to vyroste, podle mě zítra to bude vyrostlý. Takže to bude v klídku, takže já se tady takhle připravím na nějakou tu souvrať. Tak, jdeme se podívat, tak tady vypadá, ten by měl vyrůst nejdřív, pak nám vyroste 14 a na 14 ne, na 14 nějaká ta bavlna nebo co, tak to skvěle, jako dá se na tom hodně vydělat, ale je to hrozně otravný, bavlnu dělat určitě nebudeme. Koně ty máme za dnešek ready, zdraví 54, denní jízdy mají. Jízdy by měly mít hotový, takže to je v pohodě a budeme muset zítra odjezdit koně. Ale podívejte, už nám roste cena, jo. Už je prodáme každýho za 439, což je pořád mínus, ale i tak si myslím, že to je dobrý a že to bude v pohodě, nebojte se nic. Já bych možná mezi tím mohl tady u nás na farmě udělat trošku pořádek, ne? Protože mi to přijde, že tam máme hrozný bordel, takže to hezky uklidit, možná to aspoň trošku opláchnout, to bychom mohli udělat, že tady najedeme tady s našima věcma a strojema trošku do naší dílny a aspoň to opláchneme, ať prostě máme odservisovaný všechno, nemusíme to opravovat, ale jenom tomu dáme trošku takový punc, jako aby to bylo, aby to vypadalo prostě trošku nověji. Hej, tady ta lišta je trošku nebezpečná. Jo, tady ten traktor je taky trošku nebezpečný. Tak, moment, nazdar. Tak, dobrý den. To je ideální, ideální, tak ukaž, kámo. Rovnou opláchneme i tady to. Sice v tom máme seno, ale to nevadí, jinak ono stačí matlat takhle, nebo minimálně aspoň v 19. to tak bylo, že to nemusíte obcházet celý a on se tím prostě čistí jako celkově, jo? Že prostě stačí do jednoho místa úplně v klídku a je to. Zajímalo by mě, za co platím údržbu majetku, když sakra všechno si udržuju sám. Sledujte, jo? On se prostě bude čistit úplně sám. Počkej, já to můžu rozsvítit. On to asi nebude vidět tady. Možná jo. Možná tady dole to bude vidět, na tom rámu černým. Jak se to čistí, jo, je to tam vidět. Dole na tom, tady jakoby na tom rámu černým, tady. Tak když stříkám sem, tak se to jako postupně mizí, vidíte to, jo. A je to úplně čistý teďkon. Nice. Takže se čistí i kola a všechno prostě takhle, takže to je v pohodě. Stejně tak by se to mělo čistit i vevnitř. Si myslím, že se to jako vyčistí vevnitř. OK, nice, tak tohle máme vyčištěný. Můžu vyleskou, tak super, a teď našeho frajera tady, tak pojď. Jo, a když budu dělat jenom tady, tak sledujte i ty kola, všechno se prostě bude čistit. Tyhle, to je nádhera. A koukám, že dvojka už je vyrostlá, ale já na ní asi nebudu mít, no jasně, no, takže já si budu muset půjčit nějaký prachy standardně. Tak,
Nakoupíme dvojku. Pěkně tady uděláme souvrat. Nice. Jsem se lekl, že to nesklízím. On ten čirok tam jakoby zůstává takhle to, ta spodní část té rostliny. A občas mi to přijde, že to jako nesklízím. Je to hrozně blbě vidět, hrozně blbě se ten čirok sklízí. Krása, paráda, tady to by mu mělo stačit frajerovi, aby se tady potom nezamotal. Pustíme ho tady takhle a my se jdeme věnovat dalšímu jako čištění a opravám a revizím a uklízení naší farmy, abychom v tom měli trošku pořádek, aby už to mělo nějaký systém. Možná bych měl koupit ten přístřešek. Ale zase dneska už jsem jako utrácel hodně, tak si říkám, jestli to je fakt nutný. Pojďme se na to podívat tady. Fentík ještě není úplně 100%, takže já ještě tady trošku, jo, tady vidíte to, prostě to ještě není úplně 100%, jo. Ale už i takhle jako vypadá dobře, ne? Už takhle to vypadá mnohem líp, počkat. Kámo, jo, ten dolý podvozek. Jasně, dolý podvozek jsem nečistil. Nice, chápu. Tak, teď by to mělo být celý čistý. Parádička. Tak, skvělý, OK. Líbí se mi to hodně tady, takhle. Mám už úplně to rozplánovaný, jak to tady bude. Tady bude potom přístřešek samozřejmě, jak jsem říkal. Čekaj, tady to trošku zcouvne možná. Jako není to tam zaparkovaný úplně jako úplně krásně, ale to si myslím, že úplně nevadí. Tady už to sklízí frér, tady nám vyroste ta 14. Já si myslím, že můžeme nechat naší farmu farmou teďkon a potřebujeme se opět pověnovat koním, který tady budou potřebovat vody jezdit, vyčistit a to bude strašně trvat. Takže já si myslím, že tohle možná nechám za kamerou, protože minule jsme to zrychlili a teď to tady stříhat a podobně, to si myslím, že nemá smysl, ale už stojí 744, mají zdraví na 100%, musíme udělat jenom denní jízdy a budou brutální. Já vám říkám, že za pár dní, respektive v příštím díle, já to nahraju za kamerou a budou už stát strašný randál, takže na to se extrémně těším. A já teda možná aspoň tady trošku v timelapsu pouklízím tu farmu, aby to tady vypadalo trošku líp, takže já si jdu sednout do nějakého našeho stroje tady. Jak to vypadá tohle? No, tak tam rovnou můžeme, jako tady si nechám to místo teda na to, ale rovnou tam můžeme tady s tou vlečkou jet, protože to 100% budeme potřebovat naložit, takže OK, já to nebudu zdržovat, pojďte si užít timelapse, ať to tady trošku zrychlíme, ať to tady pouklízíme, ať to máme všechno připravené zase hezky na příští díl nebo na příští natáčení, i když je pravda, že ještě pojedu hodně za kamerou, takže stejně to budu uklízet ještě několikrát, ale to si myslím, že nevadí. Pojďte si to užít, jdeme na to. Tady ještě dojíždí tady ten borec, který už ale to má za pár, myslím si, že to dojede, že možná bude ho moc uklidit rovnou i tamhle ten traktor, ale to si myslím, že už uděláme až po natáčení, protože tady to je, jak jsem říkal, hotový. Mám to rozdělený do takových sekcí, nevím, jestli to je poznat, ale když tak to zmíním, tady máme teda samozřejmě, to je jasný, jo, kravín, teda stáje, to je jasný, tamhle máme to, tamhle bude případně potom nějaký to silo, nebo možná ještě bude tady, nad tím přemýšlím ještě. Tady máme nějaký servisní zastávku, kde můžeme opravovat a mate a podobně. Tady budeme mít všechny vlečky, jo, naskládaný. Tady bude mezi tím nějaká mezírka, vždycky nějaký sekce, tady bude travní jako technologie, nebo travní technologie je tady. Tady potom bude jedna lišta, druhá lišta a tady potom budou traktory a kombajny. Takže takhle to mám rozvržený. Tady frajer, ten má už plný zásobník, ale já si myslím, že by teoreticky na druhou stranu mohl dojet. Já možná tam k němu dojedu, protože já si myslím, že jedeme ze správné strany a taky si myslím, že už to pro dnešní díl ukončíme. Zvládli jsme opět strašně moc věcí, pořídili jsme nové věci, sklidili jsme tady nějaký pole, prodali jsme něco, uspůsobili jsme si trošku naší farmu, rozšířili jsme ji o ten servis a podobně, takže si myslím, že to je fajn. Blbý teda je, že jsme skoro na mizině, jakože nejsme ještě v dluzích, ale jsme skoro na mizině. Myslím si, že už budu konečně muset začít trošku šetřit. A hlavně se trošku pověnovat těm koním, protože z těch koní potom vyděláme neskutečný randál a rakety, takže já si myslím, že někdy v brzký době zase dáme nějaký streameček možná na Facebooku nebo někde, nebo jsem přemýšlel i tady na YouTube, tak dejte vědět, jak byste o to moc stáli. A každopádně já si myslím, že už to pro dnešní video bude všechno. Mega moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like, pokud ještě nemáte odběr nebo zvoneček, tak to můžete napravit, budu moc rád, mějte se fajn. A vidíme se třeba u dalšího dílu Let's Play
ze hry Farming Simulator 22. Díky moc ještě jednou a vidíme se příště. Ahoj!